taste of my wrath! Jo, na nás je to. Ale gemy docela hezky padají. Doleva. Ještě není ten správný. Zvědavý. Dobrý. Počkej. Dej mu min blank a jdeme na to, já si zapínu overcharge. Tak jdu. No ale ten velký čurák se utrhl, takže nechce být tankován, no. Sick, ovšem, tento dunk. I proto. Dva kousky. Pět kousků. No, tak to máme dalších 140. Krajina si myslím, že bude a zná.